this loving and photograph. We make these memories for ourselves. Eyes never closing, hearts never broken, time forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Trepava oak. Fui. Ale asi už dostal. A živej? Spider-Man, ty jo. Je mrtvej? A živý? Oh! Alebo mrtvý? Počkej, ale obrovský pavouk, tak tam nejdu. Počkej. Já se jdu podívat. Arachnofobie. Tak to vůbec. A nebo to je větev? Počkej. Oh! Ty krás. To nejdu. To je pavouk. No tak to. Teď by si se tam... Ten je hrozný. Kdyby jsi tam měl udělat. To ne. Děla bys tam udělat přes tak miso. To ne. On tu zavadzáš, to máme zpěváku. Spider-Man, Spider-Man. Děkuji ti. Jsi ho zašlápnu. Ne, já jsem ho iba... Odkopol. Odšlápnu. Nebo nám kazí scénu, rozumíš? S nějakými obrazcami. A zase udělal scénu teďka. Obrazce na kachličkách.